Dobré jitro. Víte, co to je nonverbální komunikace? To je, když chcete něco říct a nepoužijete k tomu slova. A mě tak napadá, jestli si myslíte, že Bůh používá nonverbální komunikaci. My v Bibli čteme, že Bůh je slovo, mimo jiné, a že ze slyšení slova je víra. Že jo? Ale přesto může Bůh mluvit i jinak než slovem. Já myslím, že může. Když vás někdo obejme, je to komunikace. Je. A myslíte, že Bůh vás může obejmout? Já myslím, že ano. Když se na vás někdo usměje, je to komunikace? Je. Může se na vás Bůh usmát? Může. Věřím tomu, že Bůh komunikuje i mimo slovo. Komunikuje i jinak, než jsme zvyklí. A já teď budu mluvit, takže přinesu slovo. Tím nechci říct, abyste neposlouchali, soustřeďte se na to, co budu říkat a doufám, že Bůh bude mluvit i skrz to. Ale chci vám říct, že Bůh může mluvit i jinak. A nemusí mluvit jen teď a tady, ale může mluvit za chvíli. Skrz chvály, může mluvit za delší chvíli, až se na vás někdo při odchodu usměje, nebo vám podá ruku, nebo vás někdo obejme. Protože Bůh mluví i skrz lidi, i používá si lidi k tomu, aby mluvil. A třeba si použije i vás, aby skrz vás k někomu promluvil. A ještě vám řeknu něco. Bůh připravil každý náš den a zná je dopředu. A on znal i ten dnešní den a věděl a připravil to, že já tady mluvím do mikrofonu a připravil i to, že vy tady sedíte a posloucháte jeho slovo. To Bůh připravil, takže je to vlastně jedinečná příležitost. Protože Bůh o tom věděl, že tady budeme, tak věřím, že i Bůh připravil něco pro nás. I pro vás, i pro mě. Tak teď přečtu text, který mám na srdci a o kterém bych chtěl mluvit. Bude to z Matoušova evangelia ze 7. kapitoly. To říká Ježíš, to, co budu číst. Vejděte těsnou branou. Prostorná je brána a široká cesta, která vede do záhuby. A mnoho je těch, kdo tudy vcházejí. Těsná je brána a úzká cesta, která vede k životu. A málo kdo ji nalézá. Ježíš mluví o dvou cestách a o dvou branách. A moje otázka je dnes, nebo o tom bych chtěl mluvit, jak úzká je ta úzká cesta a jak široká je ta široká. A jak těsná je ta těsná brána a jak prostorná je ta prostorná brána. Možná si to tak nějak představíme, nějaká malá vrátka a potom nějaký obrovský průjezd nebo nějakou dálnici a nějakou pěšinku. A tak na první pohled se zdá, že každá ta cesta je úplně odlišná. Ale já vám chci říct dnes, že vlastně ty cesty nejsou tak různé.
Oni se tolik neliší a přesto se tolik liší. Obě ty cesty a obě ty brány totiž vedou stejným směrem. Obě ty cesty vedou směrem k Bohu. A to chci vysvětlit. A opravdu všechny cesty vedou k Bohu. Ale u Boha se ty cesty rozdělí. Jedna půjde nalevo a jedna napravo. A tak nás to nesmí zmást, že ty cesty možná mohou vypadat podobně anebo vést podobným směrem. Je to jako, když jedete po dálnici, 3 pruhy, 4 pruhy a všechny ty pruhy jedete prostě stejným směrem a dlouho, dlouho to jde, pořád. A potom najednou přijde odbočení a ten jeden pruh někam zahne a je vede jinam. A dlouho to vypadá, že všechny pruhy dojedou do stejného cíle. Takže jak poznat nebo jak rozlišit ty brány, jak rozlišit ty cesty? No první odlišnost je způsob, jak se do té brány nebo na tu cestu dostaneme. Ježíš říká, že ta těsná brána a úzká cesta vyžaduje nějaké úsilí. Že je třeba jí hledat. Že na ní prostě nenarazíme jen tak náhodou. Proč Ježíš říká, že tu bránu a tu cestu málo kdo nalézá? Proč to tak je? Já si myslím, že protože lidé nehledají. O pár veršů před tím textem, který jsem čet, je napsáno: hledejte a naleznete, tlučte a bude vám dáno. Proste a bude vám dáno, tlučte a bude vám otevřeno. A tak ten, kdo hledá, ten nalézá. A naopak, ten, kdo nehledá, tak nenalézá. A možná, že je zajímavé, že Ježíš použil tyhle dva obrazy současně. Myslím bránu a cestu. Protože brána představuje nějakou událost. Něco, co se stane v okamžiku. A cesta spíš znázorňuje nějaký proces. Nějaký časový úsek. A to patří dohromady. A možná, že někdy si spojujeme tu bránu jako obraz toho, že přijmeme Ježíše do svého života. Že se nějak vydáme za Bohem. A že vstoupíme do Božího království. A myslím si, že to je brána a to je cesta do Božího království. Ale spíš bych si představil, že na té cestě ty brány přicházejí další a další, že to není jenom jedna vstupní brána, ale že znovu a znovu hledáme, nebo znovu a znovu potřebujeme hledat tu správnou bránu, ten správný vstup a tu správnou cestu. A že můžeme nějak zabloudit, můžeme nějak se odchýlit, můžeme projít špatnými dveřmi. Že to není o tom, že někdy se nám podařilo projít nějakou bránu. Ale jsme na cestě. No a pojďme teď přemýšlet víc o tom. Chtěl bych použít jeden příběh k tomu, aby jsme si víc pověděli o těch branách, jak se zorientovat v tom, jak je rozpoznat. Jak rozpoznat ty cesty. Tak podíváme se ještě do Matoušova evangelia o pár kapitol dál a přečtu jeden příběh. A hle, kdo si k němu přišel, k Ježíši,
a zeptal se ho: Mistře, co dobrého mám dělat, abych získal věčný život? On mu řekl: Proč se mě ptáš na dobré? Jediný je dobrý. A chceš-li vejít do života, zachovávej přikázání. Otázal se ho: Která? Ježíš odpověděl: Nebudeš zabíjet, cizoložit, krást, křivě svědčit, cti otce a matku, miluj svého bližního jako sám sebe. Mladík mu řekl: To jsem všechno dodržoval. Co mi ještě schází? Ježíš mu odpověděl: Chceš-li být dokonalý, jdi, prodej, co ti patří, rozdej chudým a budeš mít poklad v nebi. Pak přijď a následuj mne. Když mladík uslyšel to slovo, smuten odešel, neboť měl mnoho majetku. Ježíš řekl svým učedníkům: Amen, pravím vám, že bohatý těžko vejde do království nebeského. Znovu vám říkám, snáze projde velbloud uchem jehly, než bohatý do Božího království. Když to učedníci slyšeli, velice se zhrozili a řekli: Kdo potom může být spasený? Ježíš na ně pohleděl a řekl: U lidí je to nemožné, ale u Boha je možné všechno. Tak tenhle příběh se vlastně dotýká toho tématu vstupu do Božího království. Ten mladík, který přišel za Ježíšem, hledal Boha nebo hledal prostě svoji cestu k Bohu a přišel za Ježíšem a ptá se ho: Tak co všechno potřebuju, abych udělal, abych mohl jít do věčného života, abych měl život, abych byl součástí Božího království. A Ježíš mu odpovídá, tak jak jsme četli, a mladík smutný odešel. A teď bych chtěl přemýšlet o těch učednících, kteří se na to dívali. A když to slyšeli, to, co řekl Ježíš, tak se zděsili, byli zděšeni. Kdo teda může vejít do Božího království? A teď já bych chtěl trošku o tom se něčeho dotknout, protože mě to trošku překvapuje, ta reakce učedníků. Rozumíte, tam byl bohatý mladík, měl mnoho majetku. A teď ty učedníci, mnozí z nich nebyli bohatí. A proč teda třeba neřekli: To je super, my jsme chudí, tak my tam dojdeme do toho Božího království. Proč to neřekli? Rozumíte, když tedy ne ten bohatý, tak proč ne ten chudý? Ale učedníci se zděsili a říkají: Tak prostě to není možné vejít do Božího království. Proč ta reakce? Já myslím, že nešlo jenom o bohatství. Zkuste si představit, když Ježíš mluvil s tím mladíkem a oni to poslouchali a dívali se na toho mladíka a teď viděli toho muže, toho Izraelitu, mladý, bohatý, měl postavení, byl hodný, uctivý, počestný, prostě dokonalý muž. Podle jejich pohledu, podle toho, co viděli, ten muž neměl chybu. Podle lidského měřítka, kdo jiný by mohl vstoupit do Božího království? Podle lidských měřítek. A o tomhle muži Ježíš řekne: No ale těžko tam vejde. Rozumíte? Tak kdo tedy, když ne tenhle dokonalý mladý muž? A já rozumím tomu jejich zděšení, ale Ježíš tady odhaluje vlastně něco, co
potřebujeme, čemu potřebujeme porozumět. A o tom chci mluvit. Ježíš říká, ano, pro člověka je to nemožné. A tak je to takový paradox, že vlastně předtím jsme četli ten text o těch dvou cestách, o těch dvou branách. A Ježíš říká, Ježíš vlastně dává takové pozvání. A on říká, pojďte, tady je ta těsná brána, pojďte, tudy půjdete. Pojďte sem, pojďte tudy. A vy tam dojdete k té těsné bráně a vlastně zjistíte, že tudy nemůžete projít, že to nejde. A vtip je v tom, že to opravdu nejde, že neexistuje žádná ctnost, žádný takový charakter nebo žádné takové jednání, které by nám umožnilo projít tou těsnou branou. Takže my se zastavíme před tou těsnou branou a zjistíme, že se tam nevejdeme. A teď možná by byl čas na to, aby se vám stáhl žaludek a řekli jste si, no tak kdo tedy? Teď jsme ve slepé ulici. A jsme. Ale vtip je v tom, že Ježíš pokračuje v té větě. To, co je pro člověka nemožné, to je pro Boha možné. Ale co je vlastně možné pro Boha? To, že on nás vezme a pronese nás tou branou. My neprojdeme sami. My prostě nemůžeme projít sami, ale potřebujeme, aby Ježíš nás pronesl. Proto, a to je pro člověka nemožné a pro Boha možné. A to je dobrá zpráva. Protože to znamená, že kohokoliv z nás, ať jsme bohatí nebo chudí, anebo vzdělanější nebo nevzdělanější, nebo starší nebo mladší, nebo zdravý nebo nemocný, kohokoliv Ježíš může vzít a pronést tou branou. To jediné, co je k tomu třeba, je, že vlastně chceme, že ho o to poprosíme. Že vlastně si přiznáme, že my tam tou branou nemůžeme projít. Že prostě nemůžeme dojít do nebe naší snahou. Že nemůžeme dojít do nebe tím, co budeme dobrého dělat. Nebo to, jak se budeme dobře chovat. To není špatné. Já nechci jako říkat, že bychom se měli chovat špatně. To ne. Ale to samo nás do nebe nedostane. Víte, to jako kdybyste šli po schodišti. Celý život. Byste pořád stoupali. A na konci života byste došli až do posledního patra, 3985 pater. Podíváte se dolů a ani nedohlídnete, jak vysoko jste vyšli. Ale podíváte se nahoru a nebe je ještě daleko, daleko vysoko před vámi. A není způsob, jak tam dojít. Vy potřebujete, aby vás někdo vzal a přenesl vás tam. A tady my jsme bezmocní a Bůh je všemocný. A to je vlastně ten hlavní rozdíl, protože tou prostornou branou procházíme sami. To je ta prostorná brána, kterou my sami projdeme. A je jedno, jestli je takhle prostorná, nebo takhle prostorná, ale prostě skrz ní projdeme sami. To je rozdíl mezi těma dvěma branami a mezi těma dvěmi cestami. A teď my nějakým způsobem můžeme na tuhle skutečnost zareagovat. My když přijdeme
nebo když hledáme a narazíme na tu těsnou bránu, uslyšíme to pozvání a dojdeme k té těsné bráně, tak můžeme zareagovat jako ten bohatý mladík. Prostě to vzdáme. Řekneme si, my na to nemáme a smutně odejdeme a hledáme jinde. Říkáme si, tady jsme nenašli, tak hledáme jinde. To je škoda. A pak je ještě další možnost. A to je, že prostě si tu těsnou bránu upravíme podle sebe. Že si ji trošku zvětšíme, abychom se tam protlačili. Já to zkusím vysvětlit. Možná někdy se dostaneme do situace, nebo ještě jinak. Máme takovou dobrou schopnost vysvětlovat a omlouvat si věci. Nebo používat argumenty pro to, abychom obhájili svoji pravdu. A tak my někdy si řekneme, my jsme v situaci, kdy prostě nemůžeme projít tou branou, ale chceme projít tou branou. Nejsme dost silní, nemáme dost víry. Nebo použijeme něco jiného, řekneme, je jiná doba než dřív. Něco se změnilo. A tak použijeme vlastně svoje představy pro to, abychom tu bránu nějak upravili, abychom si ji trošku rozšířili. A může to já vám uvedu příklad, aby to bylo zřejmější. Kdysi dávno, na začátku mého manželství, jsme s mojí ženou se dostali do krize a stáli jsme před rozvodem. A bylo to těžké období, kdy jsem prožíval velkou bolest a beznaděj. A prostě se mi zhroutil svět, nebo to, co jsem myslel, že je pevné, tak najednou nebylo pevné a všechno bylo jinak, než jsem si představoval. A v té době za mnou přišel můj kamarád, křesťan, a řekl mi, víš, vidím, že se trápíš, že prožíváš hodně bolesti, měl by si se rozvést, aby prostě to skončilo. Protože to bylo období několik měsíců a byla to těžká doba. A musím říct, že jako měl jsem i ten nápad o rozvodu. A v tu chvíli to bylo také zvláštní, protože já jsem prožil, vážím si toho kamaráda. On mi projevil soucit a prostě pro mě to bylo na jednu stranu povzbuzení, že prostě někdo ví, jak se cítím a chce mi pomoct. Bylo to upřímná jako snaha pomoct mi, protože jsem věděl, že ten kamarád prostě prožívá se mnou ty věci. A hrozně si přál, abych prostě necítil tu bolest. Chtěl mi pomoct. Ale na druhou stranu jsem v Biblii viděl, že Bůh nechce rozvod. Že to není to, co by si Bůh přál. A tak jsem tehdy tu radu odmítl, přestože jsem byl vlastně za ní vděčný, tak jsem ji odmítl. A rozumíte, a možná moje žena dostávala podobné rady, že jí zase říkali, ty prožíváš lásku jinde a Bůh je láska a Bůh nechce, aby si se trápila v tomhle manželství, tak prostě vstup do jiného manželství. Podobná rada v bledě modrém. A
Víte, jak to dopadlo? Zůstali jsme spolu a jsme spolu přes 30 let a myslím si, že Bůh prostě nás spojil a jedná skrz nás jako skrz manžele. Já jsem hrozně rád, že to takhle dopadlo. Díky Bohu za to. Ale to, co chci říct na tom, že se můžeme dostat do situace, kdy si vlastně řekneme, tak Bůh nechce, abych se trápil, tak se rozvedu. Nebo Bůh nechce, abych byl chudý, tak někde zašvindluju, abych se obohatil. Rozumíte, že si použijeme nějaký argument. Doba je zlá, lidi jsou zlí, tak prostě Bůh to pochopí. Ale to všechno znamená, že si rozšiřujeme tu cestu, že si rozšiřujeme tu bránu. Ale v okamžiku, kdy ji rozšiřujeme, tak děláme pravý opak toho, co je smyslem té brány. Totiž protože když nás Bůh pronáší tou těsnou branou, tak nás mění, on nás prostě sformuje, ořeže to, co nám nepatří. A změní nás tak, že my se vejdeme do té brány, že nás pronese, ale my jsme jiní. A to, o co my se snažíme, často, že se snažíme přeměnit Boha, abychom my mohli zůstat stejní. Abychom nemuseli si přiznat, že něco na nás je špatně. Abychom mohli zachovat ten náš image dobrého člověka. Iluzi. Iluzi dobrého člověka. A před každou branou, ke které se dostaneme, potřebujeme si přiznat, že nejsme tak dobří, abychom prošli dál. A potřebujeme, aby Ježíš nás změnil, aby prostě odebral to, co je špatné. A aby nás mohl přenést do dalšího poschodí. A to je dobrá zpráva, protože to, co je pro nás nemožné, to je pro Boha možné. A pro Boha to není ani těžké. Bůh chce nás nést, protože on nás vlastně přenáší, on nás nese domů, on nás nese k sobě. A každá ta brána, kterou překonáme, tak nás přibližuje k němu. Víte co, pojďme teď se stišit. Já bych rád, pozvu sem chváliče, aby nás doprovázeli teď v tom dalším čase. A chci ti položit otázku. Kde stojíš? Na jaké cestě jsi? Jakou branou jsi prošla? Co potřebuješ odstranit, změnit? Víte, když až jednou dojdeme po těch cestách našich k Bohu a tam bude ta křižovatka, ta rozdvojka, tak pak nezáleží na tom, co my řekneme Bohu. Ale záleží na tom, co Bůh řekne nám. Protože on řekne. Tvoje jméno je zapsané v knize života. Pojď a vejdi v radost svého Pána. A nebo řekne, neznám tě. Odejdi ode mě. Šel jsi celý život vlastní silou. Musíš jít i dál vlastně s ním. Zeptejte se Boha, co by vám řekl. A poproste ho, aby vás přenesl dál, aby vás pronesl skrz tu bránu, která vede do Božího království. Je
Ježíš říká na začátku kázání nahoře, říká blaze těm, kteří jsou chudí v duchu. Těm, kteří nic nemají, kteří nemají co, čím se pochlubit, kteří nemají co nabídnout. Protože těm patří království nebeské. Píseň, kterou budu hrát, se jmenuje Ty mocným pánem jsi a dveře zavřené otvíráš, neboli bránu zavřenou otvíráš. Je to svědectví, zpívané svědectví o tom, jak mi Bůh otevřel jednu z bran, do které bych se nevešel. Teď prosím, aby během téhle písně si přemýšlel nad tím, která brána je před tebou, jestli to vlastně zvládneš jí projít, anebo ne. A možná se můžeš dneska rozhodnout. Možná se otočí, že řekneš, ale půjdu zpátky, tahle brána, prostě tady to nedám. Zkusím najít jinou bránu. Tenhle svět ti nabízí hodně bran. Moc rád, mám takový přání. Já bych rád, abyste se mnou zpívali. A vás naučím melodii, je strašně prostá. Thank you.
úzkost ve výšinách. Tvá milost stále plyne i v tento čas. Jsi živým Bohem, já tě chválit budu dál. Jsi živým Bohem, já tě chválit budu dál. Jsi živým Bohem, živým Bohem je. Čas. Jsi živým Bohem, já tě chválit budu dál. Jsi živým Bohem, já tě chválit budu dál. Jsi živým Bohem, živým Bohem, živým Bohem je. Pane, že ty otevíráš nové brány, nové dveře. Díky, že jsi živý, mocný a že působíš. I když to často nevnímáme, nevidíme, necítíme, ale ty působíš a jednáš právě teď. A já ti za to děkuju, Hospodine, že ty jsi Bůh, který tvoří. Ty jsi Bůh, který mění. Ty jsi Bůh, který uzdravuje. Děkuji ti, že ty jsi začátek a konec.